Čau, dnes lidi, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tady máme opět Airplane Story a dneska si ukážeme všechny tři konce, které tady můžou nastat. Je tady normální, že všichni přežijeme, je tady jeden ošklivý, kdy to asi nepřežijeme, a je tady i jeden, který je tajemný, neboli Secret Ending. Na všechny tři se podíváme. Nejdřív začneme tím normálním, potom se podíváme na ten špatný a pak se podíváme na ten tajemný. Tak jo, hej, s klukama jsme trochu zahypovali, yes. Tyhle emoty jsou prostě výborný. Salut! Tada! Jdeme na to.